Takže lidi, tady to je. Tady to je nejpálivější polívka na celém světě. Jak to můžete vidět, lidi, tak tady to je ono. Lidi, tady ten pak jsme koupili v Londýně, kde má v Londýně, kde mají tu čínskou štrť a tam jsme to koupili. Všude, kam si to napíšete, anebo na Google všude a napíšete Tajta, tak vám to vyjde, že to je nejspálivější čínská polívka na světě. Takže jdeme, uděláme tuhle challenge a jestli vám to líbilo, nezapomeňte dát like a jdeme na to. Koukejte dál. Takže vidíte tady balíku. Takže voda se nám vaří. Teďka pomaličku to otevřeme. Tady máme na toto chili, to si dáme potom. A počkejte, počkej, Maňo. Lidi, děláme to, jak to dělají oni. Potom ukážu video a děláme to přímo, jak oni. Neděláme to přímo, jak čínská polívka, že zalijete do konvice, dáte to všechno do toho. Ne, děláme to úplně jinak. Takže uvidíte. Takže lidičky, jsou tam 4 balíky, protože tady mě dělá 4 osoby, jeden je pod tím a necháme to vařit. Tak. 3 až 5 minut, si myslím. A nezapomeňte to lajkovat, sdílet a napište do komentu, jestli budete chtít ještě víc takový challenge. Takže lidi, voda tam vůbec není. Jsme to, jak se to řekne? A teď pálivej sos. Jenom na to. Ty vole. A potom tam to lidi promícháte. Tam to dám. Tam to pláč. Ty vole. Normálně pálí a jde ti to do očí. Takže ještě jeden a ještě jeden. A potom to dáme na talíře. Dobrý. No tak to pojďme do nosa. Lidi. No a tady ten, tady to se dává potom na to. Takže lidi, jdeme na to. Takže lidi, a tady to se dává na to. Takže lidičky, zdravíme vás. Tady dnešní video, dnešní challenge s bráchou, s Máňou a s jeho ženou Petrou. Lidi, jak můžete vidět tam, jak jsem ukazoval, nejpálivější čínský nudle na celém světě. Takže lidi, challenge je, kdo to nesní a kdo to nedá, musí nás pozvat a koupit nám oběd. Jo? Takže lidi, radši večeři. Takže lidičky, koukejte, jestli vám to bude líbit, zapomeňte dát like, koment a sdílet a do komentu napište, že kdo vyhrál. Jo? Takže lidi, jdeme na to, je to prostě jenom challenge pro vás. Takže jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Jenom čekám, kdo je to. To balí jako kráva. Já to nedám. To balí jako kráva. Já to nedám. To balí jako kráva. Já to nedám. Už jsem dostal tu. No.
Tak jo, kousíček. Díky, já to Jděte mi vodu. Tak to bude horší. Já jsem ho tím nebudu chytat. Půl. Tak to je tak, že pálí. Zbudí děti. Já se normálně klučím. Jak si tak přemýšlím, mám teda to co si nebude. Ale tu vodu jste mohli dát jako. Ještě ten pěstý bubeček. Ještě ho dneska odvezu. Já to si dám. A kdo to si poslední? Nebo ty to já co si... Musím dělat nějakou tu... No. Longína. Jít ho na další kolo. Longína. Jít ho na další kolo. Jo. Ne. Kdo to poslední sní? Tak lidi napíšu do komentu, co musí udělat, cokoliv. To je jasný, že jsem to dělat. Challenge. Já chci. Já chci. Já Ne. Nebude poslední, nebo co lidi napíšou do konce dolno komentu, musíte udělat. Takže lidi cokoliv. Cokoliv. Já to nedám. Třeba... Ale jak to třeba nahej běhat po městě. Co to? Já to zdávám. Ne! Mě je době. Pozrej to poletí po dvě. Já tak chudne. Tak jsme na tom jedna jedna. Lidičky jedna jedna. Ale psychopa. Lidi, vyhrál jsem. Láďa to zdal. Takže v dalším videí bude. Napište dolů do komentu, co má udělat za challenge a musí to udělat. Já mám. To moc pálí. Ono to pálí. No, já nebudu. Ty píšelo. Ještě mu bude špatně. Já budu zvracet. Jak by bylo lepší, kdyby jsem to vyzvracela.
Jak mi to? No vypije! Co mi zase dáváš? To vůbec nepřestává. To je horší a horší. Zajda, bude to vypadá. Je mi líko. Nemám. My máme. To se nedá. To je fakt pálivý. Ty, co se mi děje s rtama? Láďa prohnal jako první. Ani tej. Máňa jako druhej. Ani tam to nepotřebuje. Takže... Byla jsem na bouto. Já miluju pálivý. Ale... Já taky, ale... Oh. Tady to je fakt nepálivější. Já to mohu pečínat přes celý, ty vole. Je na ty děti. Já mám kapupu tu masku. Lidi, aby se vám řekl od 1 do 10. 10. Já mám kapupu tu masku. Jako... Tady ta maska je na hlavu víc. Já musím mluvit prostě, ale... To je challenge, ne? To bude sranda, ne? Ne, to ne. Já mi to vypomluvím prostě. Já se podívám. Já už jsem to stalo. No. Já potřebuji mlíko. Petro, jdi mi prosím k vám do mlíko. Ha? Takže lidičky, byla jsem právě na rtech, ale zase tím asi. Takovou si to. Kdy mu dalo to mlíko? Já nevím, jak má. Já cítím to úplně v žaludku, jak mě to tam mé hoří. A když mám pusy... Když mám pusy hořu, tak mi... Z nosu mi to jde normálně. Fuj. Mám ty miminko... Papato. Ne papato. Lepíka. Teď Láďa prohrál. Napište. Když to dostane 1000 lajků, tak to uděláme s mámou. Takže se mějte, lidi. Ukaž nám ještě. Já to nedávám, já nemůžu ani mluvit. Mě úplně bolí asi to. Dobře to bude. Lidi, a do videa pozdravujeme Amálku. A Málku, děkujeme, že jsi nám dala odběr a že jsi se pozdravila. Druhýho pozdravujeme Diego. Děkujeme Diego. A třetí je Mercy. Mercy, takže děkujeme, že nám dali jste nám odběr. A pro ty, co chtějí v dalším videu, aby jsme vám řekli vaše video a pozdravili vás, napište do komentu. Vypij to celý. Mějte se. Takže lidi, bylo už tomu 10 minut, podívejte se na moje rty. Plně je mám napuchlý a tady Páťa. To je furt jí teďka chleba, mě to trošku pomohlo, ale jemu furt nic. No tak ty máš červený uši. Ukaž, podívej se na kameru. Už ti je líp? Snědl asi 5 krajiců chleba. No a tady teďka přišel Pepino a vyzkoušel to, vidíte, to dopadlo. Ukažte Pepi na kameru. Pepi. To moc ještě víc. Ani mluvit nemůže, chudák. Je to moc hnusný lidi, fakt. Já vám to nedoporučuju. Je to hrůza. A jak vám to spálí jazyk, všecko. Chudák, Páťa. Udělal bys to znova? Už nikdy. A co, on miluje pálivý. Okay. Už to nechci, chudák. Okay.